ale to teďka nemám čas. Ahojte krásky, vítám vás zpět na svém YouTube kanále. Kdo mě ještě neznáte, já jsem Barča, kosmetička, vizážistka a v dnešním videu se podíváme na make-up. Jak můžete vidět, jsem naturál a přišly mi novinky některé jsou novinky, některé jsou už jako v jejich portfoliu nějakou dobu. Od kosmetiky Belle mi přišel balíček, za to moc děkuju. Belle Cosmetics se jmenuje tato firma. Mám tady docela dost produktů, v podstatě na celý make-up, až na pár drobností, které doplním bokem. A chci vám všechny tyhle novinky ukázat, popsat, něco jsem už zkoušela, takže už trošku i k tomu řeknu nějaký třeba svůj názor a obrázek a asi půjdeme rovnou na to. Přemýšlím nad tím, jak to pojmout, aby to video nemělo 40 minut, ale přitom, abych tam obsáhla všechny ty produkty a řekla vám nějaké svoje názory na to. Začnu samozřejmě plaťovkou, jako vždycky potřebujeme make-up a podklad. Já už se vám o tomto podkladu a make-upu, je to tato dvojka, mluvila v minulém videu, v novinkách za květen a teď to uvidíte v akci, jak ty produkty fungují. Kdo jste se na video nedíval, neviděl jste ho, tak je to rozjasňující podkladová báze, osvěžující. A ona je taková trošičku růžová, malinko. Ona pod tím make-upem zaprvé samozřejmě pleť připraví, osvěží, zhydratuje, ale hlavně tu pleť krásně opravdu jako rozzáří. Určitě se tato báze dá aplikovat i, že přimícháte ji do make-upu, abyste si udělali takový rozjasňující make-up, nebo jenom takhle samostatně. Je to na vás, určitě vyzkoušejte, co vám bude vyhovovat. A jako druhou podkladovou bázi tady mám právě tady tu Stop Redness Make-up Base, takže je to podkladová báze pro zakrytí začervenalých míst. A mi se tady udělal takový kamarád, já to tím teď zkusím trošku překrýt, dám si i trošku tady na ty tváře, protože to je prostě moje červená místa. Takže taková krásná zelená báze. Jednoduše si ji takhle aplikujete na ty červená místa, jak já třeba tady tváře. Často to bývá kolem nosu, když jsou popraskané žilky. Já tady mám teď takového krásného kamaráda, na kterého jsem si předtím dala tu rozjasňující bázi, takže to nedělejte, protože vám to tím akorát tak vystoupí ven. Všechno, co rozjasňujeme, opticky vystoupí, takže my potřebujeme všechny nedokonalosti spíše matovat a zakrývat. Tak, opticky nám ta zelená báze samozřejmě i připraví pleť pod make-upem, že jo, nebo na make-up, ale krásně potlačí opticky tu červenost. No a jako dvojku druhou, tady k tomu mám právě tento Ultra Satin Makeup. Je to teda s matujícím efektem, nicméně je velmi příjemný, necítíte ho na té pleti, už v tenké vrstvě krásně kryje, teď ho právě uvidíte v akci, protože v tom minulém videu už jsem o něm mluvila. A ten odstín, mám ho v čísle 1, tam jsou myslím 3, já mám tu jedničku, tak je úplně bomba, mě úplně sedl pleti. Takže já si ho takhle jednoduše dám na ruku a použiju k tomu, co jsem taky měla v tom balíčku, je tady ta Belle houbička. Je taková malinká, roztomilá, oproti jiným klasickým houbičkám, ale dobře se s ní pracuje, právě že mně se s ní pracuje dobře. Takže ten make-up nanesu takhle houbičkou. Teď se mi hodně stává docela, že ženy, co nejsou zvyklé používat make-up, pak si dají make-up a sjednotí se jim ta pleť vlastně, že jsou teď, jak já začínám být taková jakože bílá a bledá, ale vidíte, že jak to jako sedí ten odstín, což je velmi důležité, i když teď zase, že už bude sluníčko, už jsem tak jako vylezla, takže začnu se opalovat, řeknu, tak trošičku tu barvu určitě teďka změním, ale právě jde o to sjednotit s tím krkem, aby to bylo co nejvíc přirozené, aby tam nebyly tady žádné hrany, přechody, záseky, aby jsme nebyli oranžové. No, ale co ty ženy řeší, je právě to,
že si připadají jak mrtvolky a že to je na ně moc světlé, ten make-up a podobně, ale právě není to o tom jenom si dát ten make-up. Vy když už použijete ten make-up, věřím tomu, že tady spoustu z vás to ví, ale musím to zmínit, protože mi to teďka to ke mně tak jako chodí, tak jsem si říkala, že to tady zmíním. No takže není to jenom o tom si dát ten make-up, ale ten make-up potřeba zaprvé teda zafixovat pudrem, to je jasné, ale potom, aby jsme si zpátky dodali zase do té tváře ty barvy, dejme tomu, když to tak nazvu, tak je potřeba použít bronzer, tvářenku, případně rozjasňovač a dodat do té tváře zpátky ten život, protože tím make-upem si ho jako kdyby v uvozovkách vymažem. Chceme mít krásnou sjednocenou pleť, ten make-up to za nás teda jako udělá, ale my potom musíme si trošku navrátit ty barvy. Takže pokud třeba se to někomu z vás stalo a řešili jste to, tak aspoň víte, že je teď potřeba to použít, že je potřeba na to použít potom další produkty. Není to jenom o tom samotném make-upu, tak to prostě jako nefunguje. No. Takže takhle můžete vidět, jak ten make-up pracuje. Doteď jsem neměla žádné nedokonalosti, takže jsem nemohla posoudit, jak to zakrývá na jedno zakrytí takhle nějaký pupínek. Není to úplně. Nevadí, použijeme korektor ještě, že jo? Ale aspoň máte představu, jak ten make-up kryje, kdybyste o něm přemýšleli. No já jsem docela bledá, nebo přes zimu, jinak se opaluju dobře, nejsem nějaký ten úplně bílý typ, že bych se opalovala, nebo opaluju se dobře, ale tady ten odstín mi fakt jako sedl k mému podtónu. Jedeme dál. Potřebuju samozřejmě ten korektor. Já jsem v balíčku dostala tento korektor, je to teďka novinka, Blur Cover Concealer, který mám v odstínu 01 Ivory a má super ten aplikátor, já už jsem ho ukazovala v novinkách v minulém videu a právě tím aplikátorem, on je takový placatý, tak se to tím dobře nanáší a já si ten korektor dám takhle trošku pod ty oči, no a hlavně teda na toho kamaráda, uvidíme, jak se mi to podaří schovat. Jinak ta houbička je právě super, že je taková malá, že se s ní dobře zapracovává takhle ten korektor. Tady ten korektor, ta 01 Ivory, jak můžete vidět, je taková docela dožlutá hodně. Ale právě já mám žlutý podton, takže mi to jako nevadí. A na kruhy pod očima je to super, že vám to vidíte, krásně potlačí ty kruhy. Měl by to být korektor i pro starší pleť, neměl by zalézat do vrásek, co jsem si tam tak četla. A je pravda, že je velmi, je fakt dobře krycí, takže ten vysoké krytí tam určitě je. A co se týče ještě akné, tak nebo nějakých pupínků řeknu, tak nevím třeba, jak to máte vy, ale vždycky to trošičku jde vidět, protože nechceme být jako masky, museli bychom mít nějaký úplně mega krycí make-up, jinak jako to vždycky trošku bude vidět, no. No a teď můžete právě vidět, že jsem taková bílá, kde nic, tu nic a musíme tam dát ty barvy. Teď je důležité zafixovat a pudřík jsem žádný nedostala v balíčku, ale já jsem si kupovala tady tento rozjasňující Monkey Business Banana Powder, taky jsem o něm mluvila už v minulém videu v novinkách, takže případně mrkněte na video, kdyby vás zajímalo o něm víc. Tím si to zafixuju a pod oči si dám právě tady ten žlutý, ten banánový, takovým menším štětcem. Tím si to tam takhle zafixuju, aby se mi nepotřebuji nějaké rozjasnění a třpitky zas tak. Tam je hlavně potřeba zafixovat, nebo respektive všude, kde máme korektor, potřebujeme dobře zafixovat. A nejvíce právě tam, kde jsou ty brázky, aby nám se to potom do nich neslilo. Ty produkty. A na zbytek tváře vezmu klasický velký štětec, vymáchám to v tom a zafixuju to právě. Samozřejmě, pokud chcete fakt hodně fixovat, víte, že před sebou máte teď léto, že jo, venku akci, svatbu a podobně, tak si myslím, že víc vám poslouží nějaký sypký minerální pudr, který to krásně zafixuje. Můžete tam
vidíte, kolik tam toho pudru fakt jako dáváte. 100% je to lepší věc, pokud potřebujete hodně fixovat, máte masnou pleť, doporučuji spíš sypké fixační pudry, než tady toto. Toto je spíš takový zkrášlující pudr, mi přijde třeba pro suší typy pleti, které nepotřebují nějakou extra jako fixaci a nevysávají si masnotu, což já jakoby mám takovou normální a suchou pleť. Ale mi se líbí efekt toho pudru, že on je vlastně jako rozjasňující, on není matující. Proto jsem si tady ten pudr taky brala. A ještě jsem právě v tom videu mluvila o pudru tady tomto, v minulém videu, Secret Table. Ten jsem si koupila sama, ale ten je taky boží. Ten, ten právě funguje něco jako rozjasňovač, ale je to jemnější, je to fakt jako spíš pudr. Je to fakt, řekla bych, velmi takový unikátní produkt a moc mě zaujal. No, ale já v této fázi použiju teda bronzer, takže já jsem si takhle bronzer dala mimo kameru, protože ten nemám od Bell, ale rozjasňovač mám. Co teda ještě bylo v balíčku, tak byla tady tato konturovací tyčinka, kterou vám předvedu ve videu zvlášť. Asi pravděpodobně to dám na Instagram. A potom ještě tady byl BB cream, který jsem vám vlastně teď v tomhle videu taky neukázala, protože jsem si dala make-up. Ale jenom abyste věděli, že mají tady ten štik, už jsem ho zkoušela, je super. Vypadá jako docela tmavě, ale když to rozpracujete, tak to funguje dobře. Pěkně se to s tím pracuje a já mám tady tu dvojku Warm. Nevím, jestli je tam víc odstínu, věřím, že je. Takže já bych šla třeba sama pro sebe, protože jsem světlejší, tak bych šla asi do té jedničky, ale nevím, neviděla jsem ho na životě odstín. Nicméně i s touto dvojkou úplně v pohodě, uděláte si konturování. Je to jednoduché, rychlé, čmárnete, rozpracujete právě houbičkou, pěkně dostracená, zapudrujete a máte vykonturovanou tvář. Já jsem tady to konturování teď právě nahradila tím bronzerem trošku, ale ukážeme si ještě právě teď tvářenku a další věci. No, takže toto bíbíčko, konturovací tyčinku, určitě si ukážeme v dalším videu ještě, protože věřím tomu, že bude víc takových videí, anebo chci udělat video na Instagram ještě takové zkrácené, nějaké rychlejší, kde vám to ukážu. Takže jdeme dál, jdeme na rozjasňovač, ten mám tady tento Pearl Light Highlighter, pudr, který rozzáří vaši pokožku. Je to odstín, nevidím, tady odstín, nevadí, ale je to taková zlatobronzová, pěkná, pěkná barvička. Tak a nanesu, na rozjasňovač používám tady tento Real Techniques 402. A jemně si to teda nanesu. Bude teďka pěkný na léto, tady ta barva, ten stín. Je moc pěkný, dá se použít právě i jako oční stíny, klidně, úplně v pohodě. Vypadá moc pěkně a myslím si právě, že bude vypadat krásně na léto i jako oční stíny, bronzer, rozjasňovač. Mám to video i nějaké tady rychlé denní líčení, co já používám třeba fakt jenom s bronzerem, se rozjasňovačem. A stačí vám na to prsty. Je to rychlovka a vypadá to dobře a teď na to léto to bude vypadat fakt dobře. A i ten odstín je trošku v dobrosku, vám až možná malinko mi přijde fakt krásný odstín tady toho rozjasňovače. Takže rozjasňovač je super, dělá takový jemný třpit. A ten odstín je takový dobronzova právě, no, teďka na to léto fakt ideální. Tak, to by byla pleťovka. Já si měl kameru do nějakou obočí a jsem za váma za chviličku zpátky. Tak, jsem zpátky, obočí je na světě, hned vypadám k světu, protože já tvrdím, že obočí je v podstatě to nejdůležitější na obličeji, co tam máme. A když to nemáme, když nevykreslíme to obočí, tak je to průser. Tak, co tam máme dál? Teď jsou na řadě oči, nebo já to tak většinou dělám. A na ty oči mi tady přišlo několik produktů. A ještě bych zapomněla na tvářenku. A to je tato tvářenka Sweet Melody Blush. Zase jsem o ní mluvila už v tom předešlém videu, v těch novinkách, protože jsem ji tam musela zmínit. Takže nebudu to zase okecávat nadlouho. Vypadá takto, jsou tam takové krásné barvičky. Dá se použít i na právě třeba oči. No já si trošku takhle dodám,
ještě barvu. Obsahuje malinko i šimr tato tvářenka. Je hodně pigmentovaná, takže dejte pozor, ať to nepřeženete. Velmi jemně stačí namočit. Ono totiž takhle na tu kameru, já se vždycky musím trošku přimalovat, protože tady v reálu mi to přijde už dost a ve výsledku na kameru to zase až tak není vidět, je to docela sranda někdy. Na oči mi tam přišlo víc produktů. Jeden z těch produktů je tato nová Electric Vibes i Shadow, takže paletka očních stínů, která vypadá takto. Co se mi hodně líbí, že je tam tělový oční stín, kterým uděláte celé oční víčko, což já, kdo už mě sleduje, dělám skoro vždycky. A pak jsou tam tady ty extra zářivé oční stíny. Takže to je jedna z těch paletek. A pak mi přišla taková veliká paletka Color Enjoy. Ta vypadá takto. Jsou tam spíš teplé stíny. Tady to je dokonce i černá, ano, černý oční stín, kažte do toho sámu. Pigmentace je skvělá, takže pigmentace vypadá dobře. Uvidíme, ještě jsem tu paletku neskoušela. V podstatě ani tady tu, kromě toho tělového očního stínu, takže to bude pro mě dneska takové first impression očních stínů od Belle Cosmetics. Uvidíme, co s tím namyslím. Je tam teda i takový nějaký tělový oční stín, takže to je super, jo. Krásná tělovka, takže to je pro mě bonus, je tam černý, takže dva základní stíny, no a se zbytkem si nějak vyhrajeme. A nebo právě tady mám tuto paletku. Tak teď nevím, co mám vymyslet, baborať. Já chci ještě dělat, jak už jsem říkala, to video na Instagram, takže uvidím, co si z toho vyberu a nějak to udělám, a buď ještě udělám jedno video tady na YouTube, ještě jednou na Belle, abych vyzkoušela to, co jsem tady dneska nevyzkoušela. A nebo a to bude na tom Instagramu. No a ještě mi tady přišly oční linky, tyto dvoje. Jedny jsou tady ty gelové oční linky, a takové krásné růžové oční linky. Ještě jsem je neskoušela, vidíte, že jsem tam ani nehrábla štětcem. Takže ty vypadají fakt jako dobře. Ale které jsem zkoušela jsou tyto a ty už jsem vám dávala i na Instagram do stories. A jsou to oční linky Pink Love 01 odstín. Vypadají krásně. Vypadají opravdu krásně. Jestli je takhle dám na ruku, abych vám ukázala ten odstín. Jsou ty linky velmi jemné, takové něžné, romantické, ale dokáží tu oko krásně projasnit. Jak jsem tak vzadu, vypadám docela opálená, že? Ale to dělá ten bronzer. Vidíte? Bez bronzeru jsem vypadala jak stěna bílá a musíte si tam dát zpátky tu barvu. Takže jsou to jemné, takové, ale duochromatické, řekla bych, ty linky vypadají fakt krásně. Takže pokud máte rádi takové hravé nějaké linky, určitě super, tady ti doporučuju. I když trošku jsem jich už pracovala, já nejsem zvyklá na ty klasické oční linky. Ale to je o zvyku. No a ještě musím zkusit i tady ty růžové. Takže tak, a pak mi tady přišly dvě kajalové tušky, tyto, a to je černá a hnědá. Už jsem tyto linky zkoušela, jsou to klasické oční linky, tuška, klasika, ale jsou teda vysouvací, takže to je super. Jsou velmi pigmentované, dají se dobře rozmazávat. Vezmete štěteček, uděláte třeba takovou tu rozmazanou linku, aby nebyla úplně ostrá. A samozřejmě, co se týče, tak hnědá na den je taková jemnější než černá, ale je to o tom, co se vám líbí, v čem se cítíte dobře, taky samozřejmě. Takže tyto tušky jsou taky super, kdo má rád klasické kajalové tušky. Tak a teď si teda jdeme na ty oči. Já bych si dala i něco takového výraznějšího. Vezmu si ještě Zoeva 232 Lux Classic Shader a právě si nanesu tady tu tělovku z toho středu na celé oční víčko. Vidíte, že tam je nádherná pigmentace. Fakt super. Někdo mi říkal, že oční stíny nic moc. A vidíme. Tak, takže to by bylo ty tělovky. A už tento stín vypadá úplně super. Fakt se mi líbí. Je krásně pigmentovaná ta tělová barva, vypadá skvěle. No a mě teď právě láká dát si něco výraznějšího spíš, než tady tu paletku.
Takže já sáhnu, vezmu si asi nějaký blender štětec. Možná bych mohla zkusit všechny ty barvičky, aby jste to viděli v akci. Já nejdřív zkusím tu oranžovou, tady tuto. Uvidíme, jak to bude pigmentované, já vůbec netuším. Takhle si ji dám do vnějšího koutku. Zatím si myslím, že ta pigmentace je super. Teďka sáhnu do té růžové. Dám to vedle toho. Wow. Tak tomu se říká růžovka. Tak, že to by byla oranžovka růžovka. Zatím teda super, zatím mi ta pigmentace přijde fakt dobrá. A teď sáhnu do modré. Ještě uděláme kousek modrou. To je taky krásná barva, teda musím říct. No co, po bětě? Myslím si, že ty barvy jsou fakt moc, moc pěkné. No a do vnitřního koutku dám ještě tu žlutou. Krásně budou vypadat i samostatně, když si dáte prostě jenom modrou, třeba jenom růžovou. Ale mě ta pigmentace přijde fakt jako dobrá. Fakt jako... Třeba co vezmu, co mám doma Revolution stíny, paletku, to je prostě takové pastelové proti tady tomu. Mně se to líbí jako. A jsou to fakt takové krásné barvy. Že to jsou fakt jako neonky. Úplně super, já jsem nadšená teda, musím říct. Na spodní víčko ty stíny nanesu taky v tom pořadí, tak jak jsou nahoře. Takže žlutá, modrá, růžová, oranžová. Ta je pěkná, že je taková hořčicová, dalo by se říct. Líbí se mi všechny ty barvy, fakt. A vypadají spolu i jako krásně. No ta žlutá, to je prostě bomba, ta pigmentace. A uvažuju o tom, že bych tam frkla, zkusím i tu linku, tady tu gelovou. Když už, tak už. Vezmu si k tomu tady nějaký štěteček. Zkusím tady ten zkusený štěteček, toto mám zrovna od Essence, má to být teda jako na obočí, jo. Tak uvidíme. Tak to je opravdu růžová oční linka. To je prostě mazec. Mají ještě i neonově žlutou. Upřímně už jsem dlouho chtěla vyzkoušet nějaké takové bláznivé líčení, kde toho bude jako hodně, bude tam hodně barev, protože se mi to vždycky i líbí, třeba někde na Instagramu a tak, ale nějak jsem k tomu nikdy neměla úplně náladu nebo podné barvy, nevím, ale tato paletka mě vyloženě inspirovala. Protože je tam malý výběr barev, když to tak vezmu, jsou tam jenom 4, které se na ty oči krásně vlezou. Není jich tam prostě jak v paletce 30 stínů třeba a teď nevíte, co vybrat. To mi úplně fakt hodně zjednodušilo výběr. A zakončím to řasinkou. Dala jsem si teda i tu gelovou růžovou oční linku, je super. Dobře se s ní pracuje, jenom musíte mít vhodný nástroj, takže vhodný štěteček na oční linku, aby se vám s tím dobře pracovalo. Je pigmentovaná, sitá, je to lepší práce než třeba s černou linkou, protože co v oku, protože černé oční linky samozřejmě tam to jde víc vidět. No a co se týče očí, ještě mám teda tu novou. Ještě jsem tam dostala maskaru, řasenku, Zoom Zoom Mascara New Definition. Řasenka pro prodloužení a natočení řas. Má gumový kartáček. Takhle to vypadá. A já osobně mám lepší zkušenost s kartáčky, které jsou prohnuté, anebo ještě ve tvaru přesypacích hodin, co se týče pozvednutí řas. Toto je spíš takhle ta, jo, ten klasický tvar. Zužuje se, což je super, zase třeba do vnitřního koutku. A dobře pročesává. Já už jsem samozřejmě tady tu řasenku zkoušela a musím říct, že se s ní pracuje dobře. Dělá hezký efekt. Dobře ty řasy pročeše, takže i tak, ale možná nedělá až takový nános barvy. Jo, až takový jako právě ten objem mi tam úplně nepřijde. Spíš bych řekla, že na to prodloužení a pro česání řas super. Pro takový pěkný, neslepený, hlavně přirozený efekt. Krásně to zvýrazní ty oči, prodlouží to 100%, opravdu to je super. Takže prodloužení funguje na 100%.
A krásně to i pročiše, protože mám fakt ty štětinky ostré. Samozřejmě, když dáte ve dvou vrstvách, jako já, máte tam mnohem výraznější efekt. Ale to každý zase nemusí, jo. Takže jedna vrstva u této řasenky stačí pro takový ten přirozenější efekt. Pokud chcete výraznější, máte radši více řasenky na těch řasách, tak doporučuji dvě vrstvy. A takhle by to byl výsledný efekt. No a ještě to chce samozřejmě rty. A na rty tady toho mám fakt hodně. Dvě tekuté, dlouhotrvající tekuté, asi bych řekla, že asi budou matné rtěnky. Takové barvičky, ale ty asi přemýšlím, že dám do soutěže, protože já moc tady na ty rtěnky nejsem. Mě to hodně vysušuje rty, já to prostě nemusím. Co mě ale nadchlo, to jsou tyto rtěnky. Moist Lip Color. Jsou to takhle v té tušce, klasické, a možná si tu rtěnku rovnám s váma. A jsou velmi příjemné, hydratační, toto jsou fakt luxusní rtěnky. Teď budu mít odstín Peony 01. Já osobně dávám přednost právě hydratačním, takovým gelovým rtěnkám, pečujícím rtěnkám. Nejsem zastánce úplně matných nějakých rtů, i když je to sice pěkné, moderní. Když teď se vrací lesky, takže to je super. Ale já trpím na velmi suché rty stále, takže pro mě je to jasná volba. A ta druhá barvička, to je taková trošku růžová. A ta druhá barvička je taková nítka do hněda. Já to tak trošku přetřu přes to. Takže tyto rtěnky jsou úžasné, ty fakt doporučuju. Pak jsem tam měla jednu matující, takovou klasickou, v takovém pěkném odstínu. Takový klasický, já tady ty odstíny mám ráda. Jenom zase je to matující rtěnka, takže možná zase poputuje za vámi do soutěže. Ještě jsem ji neskoušela. Co jsem ale zkoušela, tak je tady tato Nude Lipstick. Mají zase více odstínů. Tu jsem zkoušela. To je klasická taková zase hnědka do hněda. Velmi příjemná rtěnka. Je taky hydratační, taková pečující. Takže ta je moc fajn. Ale tyto jsou více takové gelové, řekla bych. Takže tak. A ještě toto. Ta se mi fakt líbí tím odstínem. To jsou ty Secret Table Velvet Lipstick. Toto je nádherný odstín. Ona přišla trošku teda taková poškozená, kdyby uvolněná trošičku, ale má nádhernou barvu. Takže ta se mi hodně líbí barvou. Tu si určitě nechám taková korálovou, růžová. Mají určitě zase ve více odstínech. Co teda ale moc nedrží ten vršek, nevím proč. Nicméně toto je rtěnka, která zvlhčuje a vyhlazuje rty, pokrývá sametovou vrstvou sité barvy. Takže úžasné, jeho kolekce obsahuje úžasné červené odstíny a jemné odstíny nude. Tohle je odstín 0,4. Krásný odstín, určitě vyzkouším zase třeba v nějakém dalším videu. Tak, takže to by bylo všechno. Co jsem měla v balíčku, tak nějak jsem to postupně představila, udělala jsem to trošku jinak, než třeba v těch minulých videích, že bych nejdřív popsala, co tam v tom balíčku bylo, pak ještě se s tím malovala, pak ještě řekla nějaký svůj postřeh, tak jsem to tak nějak jako slila v jedno video. Doufám, že vám tento formát nevadí, nebo mi případně dejte vidět, co je pro vás lepší. Chtěla jsem, ať to má trošku nějaký spát, ať to trošku jako jede, nebo jak bych to řekla. No a samozřejmě mi dejte vědět, co říkáte na ten look dnešní. Jak se vám líbí ty oči, jak se vám líbí ty stíny. Co se vám nejvíc líbí za produkt tady z kosmetiky Belle. Určitě mi dejte vědět do komentáře. No a hlavně děkuju všem za odběr mého kanálu, protože už mám svou první tisícovku. Doufám, že než vydám tohle video, že se to nějak nezmění. Takže to byl můj vlastně cíl od začátku, první tisícovku, protože v podstatě, kdo neví, jak to funguje, tak když dosáhnete 1000 sledujících nebo 1000 odběratelů na YouTube a odvysíláte 4000 hodin vašich videí, tak se vám sepne možnost teprve nějakého zpeněžení v podstatě a můžete začít vydělávat i svými videí. Takže kdo to nevěděl, tak to funguje. Doteď jsem to dělala všechno zadarmo, ale protože mě to neskutečně baví, takže pro mě to je zábava.
No nicméně, byl to můj velký sen a stalo se tak, je to rok a 4 měsíce, jestli počítám dobře od té doby, co jsem začala natáčet. Nevím, jaký je to výkon, já jsem spokojená, nadšená, moc mě to těší, udělám to obrovskou radost, takže všem děkuju, kdo mě sledujete. Budu ráda samozřejmě za lajky, komentáře, videím to už znáte. No a co se týče ještě těch novinek, ať se k tomu vrátím, tak co bych tak možná z toho úplně jako vypíchla, tak jednoznačně teda ty stíny mě teda jako nadchly. Stíny. Tvářenka. Takže celá tato kolekce je prostě super. Stejně tak ty linky, pokud máte barevné, pokud máte rádi barevné neonové linky nebo barevné linky, tak jako myslím si, že to je bomba, že to vypadá super. Takže celá takhle tato kolekce, určitě na to mrkněte, je to v novinkách. Mně se líbí i korektory, super krytí, jak už jsem říkala, ty rtěnky tady ty v té tušce, ty jsou prostě úplně super. Tato linka je krásná, jak už jsem vám ukazovala ty linky, tady ta tekutá, ta vypadá fakt krásně. No a co se týče make-upu, mně přijde opravdu super, krásně kryje, dobře se s ním pracuje, nezalézá do vrásek, ještě musím vyzkoušet ten bronzer. No a kdo má rád podkladové báze rozjasňující, určitě si myslím, že taky bude spokojen. A BBčku už jsem taky zkoušela, mimo kameru samozřejmě, a bylo taky moc fajn. Taky krásné jemné krytí, sjednocení pletí, krásně voní po těch broskvích, je to ta řada Peach. Jako super. No, takže, co jsem ještě nevyzkoušela, určitě třeba vyzkouším v nějakém dalším videu nebo na tom Instagramu, jak už jsem říkala. Já vám děkuju za pozornost, že jste se dívali až do konce. Mějte se krásně, užívejte si letních dnů a my se uvidíme v dalším videu. Ahoj!